A je tu opět film úterního rána. Oh, nevím, co se to s Jimmym děje. Neplní domácí úkoly, uznává prapor se zdviženým prstem a domů se vrací k ránu s trikem od krve jiných lidí. Je to rebel, nic víc. Rebel na motorce, jako ten kluk z filmu, který jsme viděli.